písnička je, a první ta série písniček je o tom, že jsme vrabčáci a že máme radost. Zuki, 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 z
konečně k němu dostaneme. Takže máme poslední 3-4 písničky, u čtvrté vás pak poprosím, abyste se přidali k nám. I když to už možná zazněla, tak určitě kolet není nikdy dost. A tak první připomínka toho, kolikátý je dětská advent? Třetí. Tak abyste věděli, kolikátý týden máte slavit. Tak
Amen.